Kočičák, kočičák, kočičák. Kočičák, kočičák. Flower boy. Takže čau, vítám vás z mého prvního tutoriálku, jak změnit pohled seznamu. To není moc tutoriálek, ale to se dá dělat, takže to. Reklama. Ne, já se sem. Takže dáme přece. Kdo to dáme? Samozřejmě Vibracnet. Tady si prostě vybrejte jakýkoliv. U mě jakýkoliv, já si třeba dám modrý. Tam uložit a zavřít. A je jenom tuto modré. Však to je jen také pro zábavu. A když dám tuto, tak je tuto celé modré. Takže čau. No, není to tak. Já za to nemůžu. Anebo si třeba můžu dát jiný, třeba tuty, zdrapné, všecko už. To nevypadá špatně, ale my se prostě líbí, jo. Dejte si tam, co chcete, takže